Čus Krabus, tady Lu. Máme pro vás další krabí zvěsti a teorie. Vítáme vás v novém roce. Jaká jsou vaše předsevzetí pro tento rok? U nás je to jasné, abychom drželi rychlost, jakou jsme začali dělat teorie a aby nám vydržela vaše přízeň. A jak se říká, jak na nový rok, tak po celý rok. Takže se máte na co těšit. Kdo z vás udělal live event? Napište nám, jestli se vám líbil. Minule jsme dali 2000 lajků, zvládneme tentokrát 3000? Nezapomeňte nám poslat vaše teorie na Instagram HolyCrabGang. A aby to bylo zajímavější, tak jednou měsíčně vybereme nejlepší teoretiky, kteří od nás dostanou dáreček a označení krabí teoretik. Opět uvádíme podporovatele na konci videa. Jediné, co proto musíte udělat, je poslat nám na Instagram fotku ze hry, kde používáte náš kód DONHAGMI s pomlčkami. A ti největší, kteří pošlou nejen své teorie na Instagram, potom také dostanou odznáček. Dneska se podíváme na novinky a líky ve hře a nějaké ty teorie. Na konci vám ukážeme jednu topovku, kterou jsme našli ve hře, tak sledujte až do konce. A máme další pecku ohledně Jonesyho tajemství, ale to se dozvíte až na konci pořadu. Projeli jsme hlubiny internetu a našli pár velmi zajímavých líků. Jako první tu máme skiny, které měly být přidané do hry při updateu, ale z nějakého důvodu nebyly. Nestíhali? Přidali je vůbec? Nebo si je nechají na jiné události? Který z nich se vám líbí nejvíce? Další, ale méně pravděpodobný, byl lík zbraně Mandaloriana, kterou bychom měli používat. Jako krumpáč? Oceňujeme nápad, pocit, že můžete někoho přetáhnout zbraní po hlavě, zní super, ale... Velmi zajímavý lík nám tu zanechal Hypex, který tvrdí, že Fortnite začal instalovat weapon add slot. Možnost si vylepšovat zbraně, ale ne jako před pár sezónama, kdy jsme mohli vylepšit jen raritu, ale přímo na ní nasazovat různé bonusy, jako třeba v PUBG nebo v COTku, či v Save the World, kdy jste mohli přidat nějakou schopnost. Dočkáme se třeba vylepšení skoupu nebo nějakou průbojnější munici? Necháme se překvapit, ale pokud to tak bude, tak je jedno jisté, že to změní bojový systém hry. Nové zbraně vždy zpestří hru. Na co se tedy můžeme těšit? Mohla by to být Gnome Gun, zbraň, která střílí gnomy. Dále Rungun SMG, které by vás mělo zrychlovat jak při běhu, tak i při chůzi. A Freezer AR-ko, které by mělo působit jako trapka ze Save the World. Slurp Bazooka, která by měla healovat hráče, nejen shieldama, ale i HPčkama. Novinka z roku 2021 potěší hlavně milovníky Creative módu, který poběží na Unreal Engine 5. Zajímavostí je, že si budete moci upravovat vlastní mapu a přidávat své výtvory. Pokud Fortnite tryhardíte, tak budete nadšeni. 4.2. neboli února bude zahájen turnaj. Výhra zatím není známá. Kde je Wonder Woman? Vyšel pek z hrdiny, ale ona nikde. Warner Bros. Vypustil Wonder Woman 1984 a ona ve Fortnite není. Je to zatím moc brzo? Nebo to není hrdinka, která by patřila do Fortnite? Pevně věřím, že ji brzo uvidíme. Ale již 1. ledna se budeme moci těšit na Green Arrowa. Kromě zbraní se můžeme těšit na Mounted Turret Vehicle. Bude to součástí jen kreativu, nebo se ji dočkáme i ve hře? Co byste dělali s takovou novinkou? A konečně teorie. Vypadá to, že se dočkáme nové upravené lokace Colosseum. Vidíme zde mnoho vody a lodi. Prý se dříve opravdu kolosa zaplavovaly a pořádaly se tam lodní bitvy. Co přinese zaplavené Colosseum? Nové skiny? Nový LTM mod? Nebo je to odraz prolnutí realit? Posouváme se v ději dál? Za poslední týden se toho moc neudálo. Evidentně Epic chtěl, abychom prožili co nejklidnější vánoční svátky a netrávili čas u Fortnite. Ale na druhou stranu nám to dalo čas prozkoumat mapu a zkusit najít něco takového. Za maskou ve skále se nám skrývá komplex raketových sil. Dohromady jsou tam 3. Co tam asi dělají? Je to snad známka toho, že se chystá to samé, jako když Visitor odpálil raketu? Je to právě to, čeho se má obávat agent a proč je to schované pod vodou? Kdo to vůbec buduje? Jelikož z naší zkušenosti víme, že příchodu Visitora předchází kometa, ale zatím tu žádná kometa není. Ale rakety jsou jen 3, není to málo? Nebo jsme ještě nenašli všechny? Možná jen tato sezóna nebude úplně koncem děje s Visitory a další 4 rakety potkáme později v příběhu. Nebo, jak myslí Petriašek, opět všechny rakety nalétnou do pointu a vytvoří singularitu, ale tentokrát tam všechny zůstanou.
Vím, že je to skoro klišé, ale co když ono přetížení červí díry nás uvrhne do nové reality a nakonec budeme mít novou mapu? Dominik Musil nás přivedl na super myšlenku. Kdo vlastně chce Zero Point a proč? Zero Point byl v dějinách Fortniteu neustále v obležení a velmi žádaný. Přes Vizitora, obludu, kterou zabil obří média, až po Galactuse a opět Vizitory. Může být Zero Point vlastněn IO? A ostatní ho prostě jenom chtějí do své moci, aby ovládli jiné reality? Bude ten, kdo ovládne Zero Point, vládcem vesmíru? Proto nechtějí, aby se ho někdo zmocnil? A co když všechny tyhle ty nálety na Point inscenuje jedna eminence, která se zatím drží v pozadí a její pravou tvář odhalíme, až když selžou všechny poslané příšery? Správně se Dominik ptá, proč Jonesy má možnost sehnat ty nejlepší lovce na světě skrz různé reality a Vizitoři si žádnou posilu zatím nesehnali. Je to tím, že jsou moc dobří a nepotřebují pomoc? Co si myslíte vy? A teď se posuneme od Vizitora na druhou stranu barikády. Ondřej Svoboda nás upozornil na to, že se agent Jonesy objevil v show Carmen na Netflixu. Zde promlouvá nejspíše se svým šéfem o podezřelé aktivitě v dolech. Nevypadá to úplně na vodítko v našem ději. Jen je to nesmírně podobná situace, nemyslíte? Přesune se děj ve Fortniteu někam k dolům? Ale když se podíváme na plánek, který drží agent v ruce, pak musíme uznat, že to vypadá jako hangáry z Dusty. Je možné, že právě tam bude další děj s Vizitorem, nebo nás jen tahají za klepeta. Bunker Jonesy se prokecl. Zná prý tajemství smyčky a je to prý tak velké, že z 10 Jonesů se ho snaží udržet pod pokličkou 9. Jste schopni vyjmenovat všech 10? A odpovědět na to můžete tajemství. Takže tu máme 9 Jonesů, kteří střeží tajemství. A co ten poslední, ten 10. Je on tím klíčem? Ten, který nám řekne pravdu? A co když ten 10. Jonesy vede samotný oddíl sedmičky? Bude to Jonesy versus Jonesy? Zajímavé je, že gnom říká, Banana Man zná tajemství, proč ti to neřekl? Banana Man je jasně píly. A proč to neřekl? To je jasné, je zalepen do cely z Carbonite. Zajímavé je, že právě toto vězení používal Mandalorian při chytání zločinců v první sérii. Takže zápletka je tu. Pravdu zná očividně jen 10. Jonesy, který nám může říci pravdu, ale i Píly, kterého nejspíše zajal Mandalorian. Ale to mi o něm boří iluze, takže kdo je teď ten zlý? Mandalorian nebo Píly? A co je to vlastně za tajemství, kvůli kterému umlčují postavy? Kdo oloupe slupku lži a dostane se k měkké pravdě? A jaká je vaše teorie? Tak zase příště. Sílu v rukách, světlo v duši.